Čauky mňauky, vítejte u Ligy Legend v solo queue, které je spořené přímo proto, abyste hráli sami. Dneska si zahraju Lux, protože potřebuji hrát něco jednoduchého, abych nevypadal moc boostit. Každopádně to jsem. Už mi toto za chvíli vyprchá štít před demolčnem, takže spadnu z dia 4 do plat 1, ale tak už jsem se s tím smířil. Já tu ani být nechci s tím negativním winratem, ať nejsem boosted. Každopádně mám 47% najednou. Nevím, jak se to mohlo stát, asi z toho, že lidi jednou umřou a pak jsou toxičtí a jdou AFK. Tak jako minulou hru se mi to stalo. To jsou prostě děcko. Tak ten šentý kazandál, no. Tak. Když se podíváte, ten Kha'Zix měl menší damage jak já. Takže je to hned jasné, no. Prostě on byl useless. A jako AC Defense, to teď můžete vidět, Kha'Zix měla víc jak dvojnásobný damage. Tak jako tohle řešit nebudu, chtěl jsem tu hru uploadnout, ale bylo to ohovně. Tak zkusím své štěstí znova. Každopádně můžete se podívat na moje krásné MMR plat dvojky. Proti mě je nějaký Silas, který hraje dost Silase, já mám dvě hry na Luxe za poslední měsíc. Takže to bude sranda, ten Silas určitě ví, jak to hrát, já vůbec ne. Každopádně jsem na 0 LPčkách, to asi můžete vědět, protože vyhrát v tomhle elu je docela těžký. No, tak teď jsem poslal všechny lazity, dobrý. Krásně nám to začíná. Každopádně posledních asi 5 her asi. Prostě jsem hrál já, kde jsem mi vedlo neutrálně. Pak jeden z našeho týmu byl extrémně feedly, ale nedokázal to potat, jo. A byl toxicky na ostatní, takže prostě... Tak asi tak, no. Každopádně jsem si zapomněl mutnout chat, což udělám hned, jakmile sfarmím tuhle waveu. Protože už mě fakt unavuje to jejich FF15 a takové v to play menu, víte co? No. Perfektní, perfektní. Já, haha. On ten champion je dost těžký, ty vole. No, tak jako ten chat si mutnu asi až pak, protože než já sfarmím tu waveu, tak přijde další. A moje farma. Shit. Dostávám rekt úplný. Nesnažím si lase. Každopádně asi budu jenom farmit, no. Jako co jiného zrobím na lince, kde vole. Jsem musel flashnout na level 2, bo jsem chuj. No, už to začíná. Už jdu. Ale kámo, Pantheone, tohle asi ne. No, a... Nejdu s váma. Tak to je krásný, to je krásný. Ne, že jsem domrvil každý skillshot. No, pěkně. Ale už je to 0-2. A jako... No, náš late game je docela dobrý, kromě toho Pantheona teda. Já bych potřeboval, aby flashnul, děkuju.
To je všechno, co jsem si přál. Otázníček, aha. Myslel jsem Kalna za cenu jeho fleše, já myslím, že je docela dobrý. A jako hned dostane mute ten zmrt. Jakože otázničky mi tady psát. Annoying girly safe champ. Jo. Proto jsem ho piknul, víš? Protože já už nemám nervy. To tu vidět společně s mýma feedrama, ale... Tak. Počkej, ono to mutuje i pingy? Já nechci, aby to mutovalo pingy právě. Kurva. No tak ono by bylo asi jednodušší si prostě disabnout chat, no. Shocking Lemonade. A Coppola to. Tak. Mutlo to já. Jo, mutlo to pingy všech, jo. Pingy si nechám, ale tak ty otazničky, jestli mi začnou srat, tak též dostanou. Krásný mute. A oni proti mě prostě vždycky vezmou bone plating. To je úplně nějaká operuna. Jakože Pantheone. Ale víte co, mám kill. Stálo mi to za to. Asi si zajdu teda back rychle. No on mi vezme ultinu, že jo. On mi chce vzít ultinu a snipenout mě, to je úplně jasné. Seru na boty, beru sustain. Docela byl by, že tam byl i ten Kane, no. Ale tak to se stává, když mám nula vision score. Vím, že já prostě nevidím potřebu vardit, když jsem zapušovaný. No jako. Jirelka by měla ničit Aatroxa, ne? Je to, aha. Tak kam zase jde ten Mr. Kane? Díky za assist. Ne, za kill dokonce. No tak díky moc, no. Tohle je lepší, no. Ne jako ta hra minula, kde jsem měl 2-4. A nemohl jsem nic zrobit. No, to mi vzal ulti, no. Jo. Když to posereš, vem si. Čempa, co má, jdeš? Asi v chillu. Tak samozřejmě, jo. Nebudu proto pošovat. Čus. Hned se to hraje líp, když mám mutely chat. No, skoro. Každopádně, Shaco support zatím nejlepší support, co jsem dostal za posledních pár her. Oh. Uf. Jako myslel jsem si, že mu to nevejde, no ale uf. Tak teď jsem se spotil jak kráva. A
A jo, zase feedla Kaisa. A já začnu banovat tu Kaisu, proti mě každou hru Kaisa a feedla a potá to prostě. Tak aspoň, že Irelce se daří. Vlastně já a Irelia jsou všechny killy. A pak Shaco má jeden. A peš jako support, no. Tak jako tomu moc nevěřím. Ale tohle borce znám, myslím, ten už mi jednou potal hru za Shaca. A pak hrál ale Janu na topu a napídil mi. Jestli je to ten samý teda. Protože hádám, že v tomhle elu moc lidí Shaca supporta hrát nebude. Ale tak nikdy nevíte, že jo? OK. Tak jo. To dostal z runy, já už jsem myslel, že si to koupil jak chuj. Ale moje farma jakože docela pokulhává, když už vyhrávám tu linku. To mě docela sere. Jasno, tyjo. Ale kámo, mohl by si něco strefit, ale tak... Nebudu ti radit, nebudu ti radit. Hraj si to jak chceš. No dobře, dostala gank. Hej, borci, Silas tam jde. Kde on je? On se vrací. Jdem draka, OK. Jsem chtěl vzít ty pruity, ale tak nanechám se jim zapušovat, jo. Tohle nevyjde. Kámo, Pantheony! Kde on je zase? Tak jako já tu zůstanu, pokud on tu není. Že tu. On už mají ten lul. No, asi teď udělám tohle. Docela úsporný krok. A samozřejmě Kaisa Fett. O můj bože. To si mi musíte dělat prdel, ne? Kontrolku, to není moje, ne? To je moje. Kam pěšíš? Než on si rozmyslel, kudy jít. Ojojojojoj. A zase letali ty, to tež nechápu, to je jako nějaká meta, já jsem o ní neslyšel. Prostě letali ty džinu, včera mi tež prohrál pár her. Já si dokážu představit, jak ti moji jsou jenom toxičtí akci. Ale já jsem si je zamutoval, protože jsem 200 IQ. A nemám čas se řešit ještě problém s mýma spoluhráčema. No. Ježiš, tohle nevypadá. Ježiš, on na mě... Aha, a co tam dělá Jana? Jo. Tohle nevydám. Ano, půjdu asi toto rovnou. Jakože náš late game je docela dobrý, ale tak oni mají Aatrox a Kaisu, Kayna. Hm.
A ještě k tomu, když... Jo. Aha, aha. Lol, pěkně. To je double kill, ne? Není možné, že by Aatrox zab... No, to je jedno. Ale já myslím, že mohla mít double. A jako, haha, já jsem level 9 jenom. Já jsem level pod tím, pod Silasem. Tak. A chci zapušovat. Bo stejně asi ultinu nepoužiju na něho. No, on šel na top. Tak tohle jsem nečekal, pardon. Tohle je moje chyba. A ten má kill, jo? O můj bože. No já nevěřím. Ach jo. Zrovna jsem si tam dal vardu. To je greedy pič úplně. Halo, kámo? Když se uklidní. Jo, to je prostě čempion, no. Nafalšil na mě jak totální píča. Všechno zesral a stejně mě zabil. Hej, ale jako vážně, trefil jedno Q, no. Tomu gratuluju. Já jsem neměl ultinu, mi chyběly 2 sekundy právě. Já jak jsem ho zarutoval, tak jsem ho chtěl zaultit a neměl jsem ji, no. On už má plné HPčka, halo? Co je tohle za čempiona? Ale, no, ten Ken je docela bad. Můj bože. Ten Pantheon, to je šílenec. Jako co si budem, jako support asi tež to moc nenas supportí. Tak, počkej. Jin mi jde na mid. Are you kidding me? Okay. Ten Silas. On chodí na tento pro free killy. To je tež docela hajzl. A jako docela škoda, že ta Irelia chodí furt agresivně a tak udá ten kill, že jo. A na my Kane. Tak nic no. A jako, tohle nevyhráváme boys. Jo, to beru. Jdeme draka, tak jo. To by mohlo být. No, tohle nevyjde. To haje. Ty moje spely lítají jak... Ale takhle, vyšlo to, jo? Moje spely lítaly někde úplně do píče, ale... Tak víte co, hraju... Čempiona pro holky, tak ono to funguje. Takové čempy bych měl hrát častěji, aspoň začnu vyhrávat. Já bych to ale fakt potřeboval vyhrát pár her teď.
Aha. Jo, zezdit, jo. Jdi ne, utíkej. No dobré, dočnu mi to. Ale nevadí. Si zajdu back a bude. Teď asi zónuju. Nemám ty hodinky. Moje kontrolka furt stojí. Je moje, ne? No to když si psalo tady, ne? Proč to teďka tu nepíše? A to je jedno. O můj bože. Ta Irelka umřela už od někdy. No. Jako sice většinou na genka, ale už by to měla čekat ty genky. Aha, oni ví. Am I the only one warding? Asi tak. Bože. Dobličko si s dovolením tež beru. Jestli mi ho nejvinkne někdo. Oh shit. Tak jo. Co tam hodíme? Hej, jako sila splituje. Jde ho někdo zastav... No, tak asi já. Jde pryč. O, tam jdou všichni, že jo. Ale jako zatím Lux, champion pro volky, jo, docela sedí. Zabijou ho aspoň. To mi neříká ani ze strany, že ho nezabijou. Hej, jako vážně jim to trvalo tak dlouho? Tak aspoň vidíte, co mám za tým. Ale jako, ten Jin. Neutrální score, neutrální KD, docela dobrý. A farma jako... Jo, já pokulhávám s farmou tu léru. A tak to se stává, no. Doufám, že jde na ten top. Jo, děkuji. Oni to jdou. Proč jdou Drakta a Barona? Hej, on mi to... Lol, on to stil... No. O můj bože. Tak možná, že přece jenom nemám tak špatný tým, jak jsem si myslel. Jako jo, ten Ken je hodně špatný, ale tak... Jo, to je zrovna ta DIA 4! Já jsem chtěl říct, je to plat dvojka, tak jako co už, no. No, že to je DIA 4. Prostě vidíte to? To je ten rozdíl mezi plat dvojka a DIA 4. DIA 4 tu jsem jenom já a Ken myslím a prostě... My hrajeme hůř jak plat dvojky. No jako, já tu léru zrovna ne. No, ale tak já hraju čempiona pro holky, tak... Na tom se nedá nedařit. I když jako na prvním, na druhém levelu jsem to dost posral, jsem podcenil to Kejna, ale tak... Teď asi Rabado. Asi jo. Té Irelky jsem si třeba za celou hru nevšiml. Ona je vždycky na druhé straně mapy než my, ale... To asi nevádí, boj nepotřebuje moc. A jako ten Pantheon je useless, no. Co si budem. Je to ale Pantheon. Pokud v early game je k hovnu, tak celou hru k hovnu.
A to jdi do hajzlu, ona se otočila pro tu vadu. OK, jdem. Jo, to vyšlo. Když se daří, tak se daří, no. Ari, nechte mě! Hej, jako vážně chcou tak moc mě? Proč mě? Nech mě být, ty hajzle! Ale prostě vidíte, jako nešpatný? Ne! Vy jste to Andy zrovna, když jsem ho měl zabít! Ach jo, vy jste zmrdí, fakt jo. Konečně jsem se mu mohl pomstit za to, že nám je vždycky naflashoval a... Vy to takhle ukončíte. To je hrozné s váma. No, tak jako komu dát honor. Asi tomu šakovi. A? Dostal jsem plus 14, jo, to jsem si přál. No a víceméně jsem to táhal. Jirolka měla větší damage jak já. A to jako, no, nafidila ale dost. Je to prostě Jirolka, no. Každopádně, jo, musím schválit mutování chatu, to dost pomáhá, protože podle mě ten můj tým byl určitě dost toxický. A to já... Snad se mi povede vyhrát víc her. Doufám, že jste si video užili. Mějte se.